Ano. Ano, pane. Samozřejmě. Vidím nepřítele. Už jdu. Ano, nebude to čekat, pane. Ano? Poslouchej. Myslím, že to byl poslední. Tu na pozici. Musím se někam schovat. Vidím nepřítele. Jdu do krytu. Rozumím. Nepřátelské vozidlo! Ano, pane. Vidím nepřítele. Rozumím. Vidím nepřítele. Už jdu. Jdu na pozici. Rozumím. Našla jsem opravářskou sadu. Rozumím. Legiona. Moudrá volba. Poslouchám. Rozkládám. Ano? Povídejte, tady by to šlo. Vidím nepřítele. Ano? Jak poroučíte, pane? Připrav, pane. Ano? Jsem na cestě! Můžete se spolehnout. Rozumím. Musím se někam schovat. Vidím nepřítele. Připravena. Upravuju mířidla. Připraven. Mám ho na mušce. Rozkaz. Jdu do krytu. Jdu na pozici. Otec. Matka. Rozumím. Rusko. Rusko zvítězí. To by měli být všichni. Legionáři, stojíme při vás. Pomůžeme vám dostat se na tu loď. Svůj slib dodržíme. Jdu do krytu. Připravenější už nebudu. Rozkazy, pane? Mám ho na mušce. Vaše rozkazy! Jdu do krytu. Oblast je čistá. Jak poroučíte, pane? Když myslíte. Poslouchám. Ano. Připraven. Musím se někam schovat. Ano? Zaujímám pozici. Těžká zbraň, do krytu! Samozřejmě. Už jdu. Skvělé, jsme uvnitř. A teď nad pevností převezmeme kontrolu. Já pravěru. Hezky opatrně. Měním pozici. Připraven. Mám ho na mušce. Ano? Připravenější už nebudu. Připravenější už nebudu. Vaše rozkazy, pane? Moudrá volba. Ano. Mám ho na čas mušce. Čas se přesunout. Vaše rozkazy? Máš to spočítané. Poslouchám. Připrozumím. Nepřítel. Poslouchám, pane.
Poslouchám, pane! Samozřejmě. Vidím nepřítele! Měním pozici. Vidím nepřítele. Ano? Potřebuju chvilku. Rozkazy, pane? Mám ho na mušce. Hledám. Vidím nepřítele! Poslouchám. Připraven. Ano? Postarám se o to, pane. Poslouchám. Nepřítele! Poslouchám! Jako by se stalo. Připrav dle rozkazu. Hledám kryt. Zde? Rozumím. Ano, pane. Vidím nepřítele. Připravenější už nebudu. Poslouchám, pane. Zaujímám pozici. Myslím, že to byl poslední. Rudí se tak snadno nevzdají. Posilte obranu a připravte se na příchod nepřátelských posil. Pane? Připraven. Už jdu. Nepřítel! Rozumím. Nepřítel! Postarám se o to. Ano, pane. Poslouchám, pane. Vidím nepřítele. Útočím. Poslouchám. Vaše nepřítele. Rozkazy, pane. Rozumím. Zaujímám pozici. Těsa! Naši pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Nepřítel! Vaše rozkaz, hledám kryt. Vidím nepřítele. Ano, zaujímám pozici. Útočím. Připravenější už nebudu. Jdu do krytu. Poslouchám. Nesmíme jim dovolit získat další území! Rychle, než bude pozdě! Nepřítel! Vaše rozkazy, pane, jdu do útoku. Poslouchám! Jdu do krytu. Moudrá volba.
Měním pozici. Šurt na smí! Pak už jdu! Nesmíme jim dovolit získat další území! Povídejte. Rychle, než bude pozdě! Ano, zaujímám pozici. Poslouchám! Naši pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Poslouchám, pane! Nesmíme jim dovolit získat další území. Rychle, než bude pozdě. Všude klid. Prozatím. Samozřejmě. Poslouchám, mě se neschováš, kámo. Připravena. Upravuju mířidlo. Čas ano, pane! Čekám na rozkazy. Poslouchám. Vaše rozkazy, pane... Moudrá. Poslouchám. Vidím nepřítele. Ano. Poslouchám, pane. Mám ho na mušce. Povídejte! Upravuju mířidla. Nesmíme jim dovolit získat další území! Rychle, než bude pozdě! Ano, přesouvám. Podíváme se, co je uvnitř. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Ty, stoj! Poslouchám! Zaujímám pozici. Ano? Připravenější už. Zaujímám pozici. Upravuju mířidla. Vaše rozkazy, pane! Pane! Mám ho na mušce. Přijdu na pozici! Takova čorta! Zde! Jdu do krytu. Poslouchám, jdu do krytu. Rozkazy, pane? Mně se neschováš. Ano. Kámo. Máš to spočítat. Čas už jdu! Přesouvám se. Dokázali jsme to. Škoda, že s námi není kapitán Langer. Náš úkol je splněný. Konečně je čas vyrazit domů. Naše nová republika čeká!